I'm enjoying in my life. Nothing, anything in my life. I always enjoy. In every condition, every moment, I will enjoy. If an tension come, I will. I don't take too much tension. Why tension come? I want to release this tension. Therefore, I will not regret in anything. What we want, I will take. Ничего не изменить, поэтому как бы скорее нет, чем да. Надо жить сегодня, а не вчера, и радоваться тому, как каждый день наступает, и надо принимать решение, как его прожить дальше, а не думать про то, что было вчера, год назад и так далее. Tak hospic je zdravotnické zařízení. Je to nestátní nezisková organizace. Do hospice chodí pacienti s nevyléčitelnou nemocí v terminálním stavu. To znamená, že už je ukončená léčba, která by vedla k vyléčení. A my tady s celým týmem se snažíme těm pacientům zpříjemnit, naplnit v podstatě poslední chvíle. Právě asi ten lidský přístup. To, že se jako nebojíme s těma lidma mluvit jako s lidma, že je prostě bereme jako individuálně a jednáme s nima prostě na rovinu a fair, nechybí tady humor a zároveň ale samozřejmě tady jako ta odborná péče, která si jde jako ruku v ruce, to není jako na úkor toho, ale myslím si, že ten přístup lidský tady dělá neskutečně moc. Je to o tom. Až jako s hospicem jsem si trošičku uvědomil tu váhu té smrti. Jak vlastně v životě si myslíme, že spoustu věcí podstatných a věnujeme jim energii, ale oni v kontextu toho, že jednou odejdeme, vlastně tak podstatné nejsou. To, že jsme to jenom na krátkou dobu a to, že vlastně každým dnem je vlastně každý den váš je trošku přiblížení se k tomu odchodu z tohoto světa. Je jakýmsi varovným vykřičníkem pro to, jaký ten život žijete. Uvědomil jsem si to až tady v tom hospicu, kde se snaží vlastně každý ten den rozsvítit pro toho člověka, protože nikdy nevíme, kolik těch dnů v životě ještě máme. My, jak jsme ze začátku furt věřili, že se sestra uzdraví, že prostě to bude běh na dlouhou trať, ale že to zvládneme, tak jsme jí samozřejmě takovouhle naději dávali i jí. Až vlastně tady v hospicu jsme zjistili, že ta naděje není a že od začátku už ten způsob léčby tohohle onkologického onemocnění byla jako paliativní péče a že od začátku prostě bylo jasno, že tohle nemůže přežít. Mojí sestře je 59 let, je to mladý člověk. A já jsem v podstatě tam četla o tom, že bychom jí to měli říct, protože my jsme jí furt říkali, neboj, to zvládnem, až se tady zesílíš, postavíš se na nohy, tak půjdeme domů. Pak najednou jsme se tady dozvěděli, že vlastně jakoby sestra je opravdu na tom konci toho svého života a že už domů jako nebude moc odejít, že ten její zdravotní stav se nebude zlepšovat, ale naopak zhoršovat. Takže tím mým úkolem tady je ten krátký čas, co tady u nás ten pacient je, mu poskytovat možnost mluvit o čemkoliv. No. To znamená, že vlastně já to doprovázení vnímám tak, že to, co tady a teď ten pacient potřebuje, tak v tom s ním bejt. Bez potřeby to měnit. To znamená, že když má strach, tak jsem s ním v jeho strachu. Když tu nemoc popírá a říká, já se uzdravím, tak jsem s ním v jeho popření. Takhle, já tady nejsem tak dlouhou dobu, ale vrátili mi do života. Tady. Opravdu vrátili mi do života. Mně se nechtělo moc žít, protože potom, co manžel zemřel za 3 dny, jo, v roce 2015 a byla jsem úplně sama, bylo mi už skoro 70, tak vlastně nevěděla jsem, co budu dělat, protože rodinu mám jako takovou, mi hodně pomřela. Nemám už teda skoro nikoho. Mám teda třeba vzdálenou sestřenici. Sestřenici mám teda ještě takový nějaký vzdálený
jako příbuznější, anebo třeba dobrý kamarády to mám, ale když je člověk sám, teďko neví, na koho se má obrátit, tak je to těžké a tady mi vrátili do života, v tom smyslu, že mi vrátili do života takhle, že jsem začala mít radost ze života, což jsem skoro už neměla prvé. Tak takhle, a jsou tady velice vstřícní, ochotní a velice chápou ty lidi, kteří tady jsou a chtějí jim co nejvíc pomoci, jak po lékařské jako péči, tak po i lidský stránce. Pro mě ten hospic tady je přesto všechno, že mi odchází moje sestra. Je to tak úžasného. Já když sem přijdu, tak cítím vnitřní klid. Takový pocit jakoby štěstí, jako kdyby ta energie tady byla taková prostě šťastná, promodlená a všechno to, co je tady, tak je prostě opravdový. Tady si nikdo na nic nehraje. Naučila jsem se určitě, a není to jenom prací v hospici, ale hodně mi k tomu v uvozovkách pomohlo i to, že jsem sama byla jako nějaký delší čas hospitalizovaná. A pomohlo mi to jen nespěchat. Takový to uvědomění si, že se to bez vás jako neposere. Že vlastně vůbec nejste jako nějak jako extra důležitý a že když tady člověk není, tak ten život běží úplně vesele bez vás prostě sám. Tak jako trošku přestat řešit věci, vypnout, neřešit prostě, no. Fungovat opravdu jako nějak jako mnohdy enormně neplánovat, užívat si to. Taky to uvědomění si nějaký vlastní jako životnosti, že fakt jako je tady jenom od do ta doba. Takové zjištění, že člověku bychom měli nechat jeho cestu. Vždycky si myslíme, že my víme nejlíp, co ten druhý potřebuje, ale to zásadní a nejtěžší a možná i nejdůležitější je nechat každému vlastní cestu, vlastní volbu. Takže tu potom respektovat a to se snažíme i tady a to je pro mě možná ten Chtěl bych odpovědět něco nevážného, něco legračního, ale asi to, co se změnilo u mě, je to, že si častěji uvědomuju, že můj život jednou skončí, že to může být hodně brzo. Moje žena má vlastně nad pracovním stolem nápis jednoho dne zemřeš. Takové memento toho, že jednoho dne zemřu, ale zároveň mě to nevede k nějaké panice nebo hrůze. Beru to s humorem. Ten humor je asi důležitý. Tak fakt si tady na nic nemůžu stěžovat. No. Ráno stanu, pak teda snídaně, pak buď se projdu, nebo taky někdy ležím dopoledne. Já jsem taky občas línej, že mi bolí kolena no a odpoledne takhle jdu na ten balkon, když je hezky. No. Jenom oblíbenější aktivita je, když jedu domů a vím, že jedu na ryby a že je hezký počasí. Já mám ráda lidi veselý, pochopitelně. No, mám ráda hudbu a vůbec takovou, nejenom hudbu, ale i umění a všecko krásný. A když se lidi můžou setkávat a jsou veselí a můžou se nějakým způsobem obohacovat. No. Že jsem se nemusel dvakrát rozvádět, no, toho lituju. Protože to bylo pokaždý stejný, no. Nevybral jsem si nikdy nic. Furt to bylo jedno to samý. Použiju heslo matky Terezy. Nemusíte dělat velké věci, stačí dělat malé věci s velkou láskou. Když jsem šel z Hradišťa z požehnání, potkal jsem panenku k pohledání. Potkala mě, poznala mě, červené jablůčko dávala mě. Potkala mě, poznala mě, červené jablůčko dávala mě, že jsem byl šohajek nerozumný,
chutný. Vzal jsem si jablůčko z ručky její. To jablůčko je kyselé a moje srdenko zarmucené. To jablůčko je kyselé a moje srdenko zarmucené. Jedno z těch častých témat je, jak s tím blízkým mluvit o jeho konci. Je správné říct pravdu a my jsme potom neteří byli obě dvě, takhle jsme byli obě dvě, jako jsme leželi u ní a neteř začala plakat, jako začaly jí té slzy a chtěla to skrýt a já jsem říkala, nedrž to v sobě, pust to. A v tu chvíli se moje sestra podívala na ní a neteř říkala, maminko, je to prostě špatný. A sestra se otočila ještě na mě začaly týct taky slzy, ona začala plakat, všechny tři jsme si poplakali. A v podstatě to byl asi ten okamžik, kdy si sestra uvědomila, že prostě je to špatný, že prostě bude konec. A musím říct, že ale od té doby, kdy ví, jak to je, tak došlo jako k změně toho chování, že ona je v podstatě jako šťastná za ten každý den strávený a že to přijala. To je výborná otázka. My jsme se v poslední dny třeba s mámou hodně smáli. Protože když ty lidi odchází, tak hrozně rádi vzpomínají. Ale na vzpomínky, které úplně zapomněli. Který vytáhnou, že to se stalo před 30 lety, to se stalo třeba před 40 lety. A úplně ty poslední dny my jsme s mámou v noci trávili tím, že já jsem si už nemohla pít. Tak já jsem si musel dát pivo a dechat to na ní. A pivo nám měla ten pocit, že taky se mnou pije to pivo. A ono, jak se to na ní jako dechal, tak ona potom řekla, já jsem vlastně Honzíku taky opila, tak já budu jako vyprávět a teď vzpomínat nějaký prostě vzpomínky úplně zmládě. A ty vzpomínky byly, bylo to super. Tady ty poslední dny, kdy jsme se mohli spolu také smát v noci a já na ní dechal pivo, tak byly vlastně hrozně kouzelný v tom, že ona se uvolnila a vyprávěla něco, co mi asi ani nechtěla říct. Takže kdybych měl ten poslední den, tak bych vlastně jí nechal celou dobu mluvit, ať mi furt vypráví dál. Takže tak. Já mám sen asi takový obecný o také láskyplné společnosti, kde je porozumění, kde je bezpodmínečné přijetí a láska mezi lidmi. Takový sen asi. Můj sen je odejít z tohohle světa smířený s tím, že odcházím a mít tu možnost se rozloučit se všema nejbližšíma nebo přátelama. Asi netoužím po rychlé smrti, ale přál bych si, aby ty poslední dny prostě měly nějakou svoji jinou váhu, aby prostě byly. Takže určitě mi záleží na tom, aby moje smrt byla tak, že už budu smířený se smrtí, nebudu rozhádaný s Bohem a tak to bych si asi přál, to je můj sen. Moc mu nemám, ale tenhle určitě mám. Naplněnější život, to jsem trošku řekla, že by měli ty lidi nemyslet jenom na sebe a snažit se pomáhat. I v maličkostech. Třeba když ten člověk je smutný, umře mu někdo, nebo prostě ty třeba má špatnou náladu, může nadávat něco takového, tak se snaží to s ním rozebrat, jo, a promyslet a snaží se vcítit do toho člověka, i když vždycky to nejde, že jo. Ale prostě asi v tom smyslu, že by se snažilo prostě pochopit. Možná bych přála všem, aby
aby umírání a smrt dokázali brát jako součást života, že to je nevyhnutelný konec, že jsme to nikdo zatím nepřežil. Ale že smrt nemusí být tečka, ale dvojtečka. To bylo hezký na konferenci. To bylo